Dámy a pánové, Táňa Vilhelmová naposledy nastupuje do našeho výtahu a bude z ní Zuzana Navarová. Se měnívá na líh. Snad nad ránem na dně se dočtu, že v kastlíku andělskou počtu mám. A že hoře se skutálí do jedné slzy. Ta slza se vsákne a pak jí to mrzí. A s posledním sluncem se nadechnem a kometa zamíří nad Betlém. Zatím počítám nebe, světla kam nedostanu, miluju tebe a tak usunu a vstanu. Táňa Vilhelmová jako Zuzana Navarová. To teda chytila jako neskutečně dobře, musím říct. Fakt. Teď se snažím něco říkat, abych do toho trochu nevzlikal. Nemůžete chvíli někdo mluvit vy? Janku? Já bych chtěl jenom říct, že prostě to, jak Zuzka uměla zacházet s češtinou, je něco úplně neuvěřitelného. Ty vnitřní rýmy, prostě úžasná písničkářka a já jsem si myslel, že už ji nikdy v životě neuvidím a to jsem se splet. Bylo to tady znova. Moc děkuji. Jendo. Ty jsi mi to vzal z úst. Já jsem taky hrozně šťastný, že tohle tady teď mohlo zaznít a mohli jsme si to prožít a za to já ti děkuju a chci jenom říct, co podle mě to trochu vystihuje a co řekla sama ta Zuzana Navarová, že každý probíhající okamžik je můj cíl, užívám si, že mi sníh pod botami hezky křůpe nebo že hezky čvachtá. Tak a já tím končím. Tak si užívejme ty okamžiky jenom. No. To je hezký. Tak. No, vybrala jsi krásnou píseň, andělská. Ty jsi mohla vybrat cokoliv si mohla a zrovna tohle, co se nás všechny jakoby chytne u srdíčka, udělala jsi to nádherně, opravdu moc se ti to povedlo a tam v tom textu je pusy, co nedostanu,
za cestu tou soutěží, za to, co jsi tu předvedla, dostaneš tisíce, tisíce, miliony plus. Bravo, Táňo, bravo. Děkujeme. I vy. Všichni už to řekli, myslím si, že je naprosto fantastický, že ve finále takovéhle soutěže zazní česká písnička a ještě navíc folková, protože to je žánr, který je opravdu nádherný a hluboký a Zuzana Navarová je jeho naprostou ikonou a ty jsi to udělala opravdu strašně věrohodně a krásně. A teď zvesela. Táňo, ty jako naprosto úžasná a geniální herečka si prošla touhle soutěží s nádherným nasazením, s tím, že si ze sebe umíš udělat legraci, že máš neskutečný nadhled a že jsi strašně pracovitá a nikdy v životě si neusnula na Vavřínech. Já si tě strašně vážím a byla si absolutním pilířem téhle soutěže. Děkuju. Děkuju. Děkujeme. Uhu. My máme i pro Táňu speciální dárek. Já poprosím svou asistentku, když si dělala Hanku Hegerovou, tak si říkala, že ten text to vem si lať a trochu mě zmlať, ti přijde jako takové drobné řádění, tak tady máš od nás, aby si mohla drobně řádit. Prosím tě, jenom vem to takhle, protože ty rekvizitáři to neohoblovali tady nahoře, takže je to na takový silnější řádění tady nahoře. Jo? Táňa Wilhelmová! Bravo, Táňo! Má lať, tak ať. Více videí zdarma na novaplus.cz.